Dobré ráno, já vás zdravím. Nenalíčená, rozčepířená, vyrážím do Prahy natáčet Loskutáka, proto nejsem namalovaná a musím naložit tuhle hromadu věcí, co tady máte vedle, teďko do auta, no a pak fičím. Jinak to budu natáčet v těch šatech, takových těch černobílejch, protože k ní mám šperky z koženého papíru, takže ale v nich nejedu, protože musím ještě natankovat a znám se. Já bych byla schopna se někde umazat, takže se budu převlíkat až ve studiu, nebo respektive v kostymérně, a taky si je nechám přežehlit, já nemám tu pořádnou žehličku. No a fičím a nějak vás sebou vezmu. Už jsem v Praze, udělala jsem si zastávku v Jana Zajíce 22, protože holky z Davony mi půjčovou na natáčení, to vám ukážu, už jsem to naložila sice, půjčují mi na natáčení taky nějaký věci. Já vám je ve studiu ukážu vybalený, tak jedu teď už opravdu do řep. Tak já už jsem v maskérně, nenalíčená, půjdu se dneska i převlíkat, jak jsem vám říkala, vezu si to sebou, protože jsem myslela, že bych se neušpinila, no a... A kouzlo? Už mám všechno nachystáno, tak už se jenom čeká na klapka. A při čekání mám tady tajnou schovku. Když se nudíte před natáčením, tak si namalujete srdíčka na nechty. Ale teda jenom na levou, na pravou to nezvládnu takhle hezky. Jsem dojela domů a už nemám vůbec na nic sílu, ale nicméně tady, když jsem uklízela ty věci si zase na místo, teda vždycky se snažím aspoň trošku, aby se mi to nekupilo, ty krabice, tak jsem si uvědomila, že tuhle krabičku, která teď se stala krabičkou na dekor Penny, dokonce už to tam mám i napsaný, jsem dělala na Sebuzíně a mám to někdy natočený a nedala jsem vám to do vlogu. Takže teďko dodatečně, ať tady ještě máte něco tvořivého, tak jak vznikala tahle ta krabička. A zatím třeba můžete hádat, kde jsem jí vzala tu krabičku, a to za chvilku ale uvidíte. A možná vás motivuju, že takové krabičky začnete vyhledávat. Ano, ano, poznáváte správně, korona, a je to teda ale krabička od doutníku. Takový krabičky si můžete vyprosit tam, kde prodávají doutníky, většinou větší trafiky ve větších městech. Je to většinou dobrý dřevo a jediné, co je nutné, ho nějak si tu krabičku dělat k obrazu svému. Já jsem ji natřela černou tabulovkou, potom jsem do ní zavřela jakoby igelit, protože jsem chtěla nastříkat tu hlavní mandalu jenom na vrch. A ty boky jsem chtěla mít černý, no a stříkala jsem to bílým akrylovým sprejem, no a pak už zase moje oblíbené posky a čárčičky a tečičky, znáte mě, hračička. A mě vlastně tady to domalovávání neuvěřitelně baví a uklidňuje, byť to vypadá, že je to složitější, než to je, tak jsou to opravdu jenom s tím to, co už tam vidím nastříkaný a doplňuju to. Jediné, na co vás upozorním, když si vymyslíte něco složitějšího, tak nesmíte zapomenout, že to musíte pak zopakovat xkrát podle toho, jaký ten vzor je, kolika ta mandala je četná. Takže tady já jsem většinou vybírám ty nejjednodušší věci, to znamená opravdu téčky, čárky a tak, jak mi to přijde pod ruku. Potom na další dozdobení je fajn třeba použít razítka. Jak se razítkuje na dřevo, už jsem vám ukazovala jindy, asi je to prostě použitá akrylová barva. No a výsledek prostě vidíte tady. Krásná a hlavně praktická krabička, protože je fajn mít uklizený a rozstřízený věci a vlastně skoro zadarmo. A můžete si vyzdobit vlastně i vnitřní stranu, boky, to už záleží jak úplně na vás. Ale tohle je moje krabička na dekor Penny. Někdy si říkám, proč já do těch výzev lezu.
Ale pak si zase řeknu, no, protože prostě občas potřebuji jen tak se uklidnit a uvolnit. Takže ještě jedna uklidňovák dneska, téma je koruna. Já jsem se rozhodla, že to dneska zkombinuji, abych vám ukázala, že kombinovat se může. Mám tady razítko korunu, tak já si ho nejdřív tady takhle jako načerním. Ještě koukám, že tam nemám všude. Jo. Korunu si natisknu. A teď bude na mě, co s ní udělám. Já teda vím, co s ní udělám. Já jsem totiž přemýšlela nad tím tématem. No, nebo tisklo se to všechno, budu muset domalovávat, což mě vůbec nevadí. Já jsem totiž nad tím tématem přemýšlela a napadla mě koruna královská samozřejmě, ale potom hned ta koruna česká a prostě další tisíc jiných korun, třeba koruna stromu. Ale pak jsem slyšela povídku, včera jsem v autě poslouchala, tam to bylo o princezně, co měla doma ropuchu. A tak jsem si řekla, ano, koruna může být na žabákovi a tak jsem udělám korunu prostě na žabákovi. Tady jsem si měla překrýt tohle, ale já se z toho vylžu. Prostě tato korunou bude mít na hlavě nějaký žabák. Ani tam nebude celý. Udělám si ho tak jenom tak dicánku. On tady, vidíte, ještě mohl takhle, mohla jsem jí dát vejš. To udělám ještě jednou. Bude vejš a on bude takhle koukat přes zeď. Nebo přes něco. Tak tam budeme mít jenom ty lapičky, nožičky. Jo, budu to udělat ještě jednou, protože jsem ji špatně otiskla. Hold. Jeden zkažený papír, co se dá dělat. Tak už jsem to nějak vymyslela. Tak mám tady připravený kousek pásky, si zakryju potom tento lem, co se mi tam nelíbí. Tak ještě jednou. Já jinak tisknu to textilní barvou, aby byla právě voděodolná a až tam budu malovat akvarelem, aby se mi to nerozmazalo. Ty razítka jsou na textil určený, trošku je prohnutý, tak ho musím malinko víc takhle. No teď je až moc, tak doufám, že se mi to tam moc někde nerozmaže. Takže zakrývám tu spodní hranu. No, tak to asi jako... Ještě jinak, já si tu schovávám kousky pásek totiž. Já nic nevyhodím, ani pásku. Tak já ji nalepím sem. Aby mu to prostě nešlo přes oči. Dneska se mi fakt nedařilo. Strkala jsem si do mobilu, ani jsem vám to nenatočila. Vlastně... No tak vidíte, tady máte takový základ a za chvilku to půjdu dokonturovat, až trošku zaleze sluníčko, ještě něco dodělám, tak to už vám sem natočím celý. Tak zatím jenom se těšte. Já mám hotovo. Je to prostě takový obrázek v rychlosti, abych splnila výzvu. A tu korunu jsem samozřejmě mohla namalovat. Teď mi to jako dochází, že to byla zbytečná obcházečka, ale tak zase vidíte, že se dá kombinovat všechno se vším. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.